Tak všichni víte, že tenhle ten týden jsem točila a že byl divokej halloweenskej. A teďko tady máme dalšího politického vězně, nezdráhám se to říci, který už brzy se vydá na cestu domů, protože Britové ho tedy na žádost jeho země monitorují. Má jakési domácí vězení, které je ale dneska rozšířeno na celou Anglii. Jediné, co nesmí, tak odjet ze země. Jedinou cestu má zpátky do své vlastní země, kde bude mít soud a potom buď dán nebo nedán do vazby. No a pojďme se podívat, kdo to je. Schválně si to uhodnete a která země to je. Je to velmi podobná země jako Česká republika, vlastně skoro naše, nebo respektive je to samozřejmě Slovensko. A ten dotyčný vyvrhel je tady Jenny Kolár. Nemají ho ještě na seznamu, což je škoda, jinak by ho tam měli. Kdyby byl Čech, tak už by určitě byl seznamek českých seznamů. Tak tady Denny za chvíli, za pár týdnů už pojede domů. Dobrovolně se vydá do vazby. Tak Denny, jak se těšíš? Teším sa maximálne. Kto by sa do väzby netešil, teším sa fantasticky, ale je mi to pravdu. Veľmi sa teším na Slovensko, kam sa vraciam po 4,5 rokov. 4,5 rokov. Teším sa maximálne. Bude to dobrodružstvo, bude to veľká medializovaná vec. Všetci sa príde pozrieť. A ty budeš teďko předtím, jak budeš teďko eskortovat domů, pojedeš na letišku, tam ti přivezme eskorta za těch pár týdnů. Pojedem na letišku s anglickou eskortou, týma dají Slovákom, kteří přijdu, pojedem na letisko a letím do Bratislavy a odtiaľ idem do CPZ-ky, do celý predbežného zadržania a odtiaľ idem na druhý deň na súd, kde sa bude rozhodovať USB, ktorú teda veľmi pravdepodobne dostane. A potom neviem, potom je to veľmi znak, potom sa začne proces. A to je proti tobie dáno za obvinení, víš pro tebe, proti tobie dali šírenie a propagácia extremistických materiálov, publikovanie citlivých dát, zverejňovanie súkromných osobných dát, detailov a elektronické obťažovanie. A Julian Assange, aby nakonec se dostal z vězení, tak se přiznal ke špionáži a kdo ví čemu. Hodláš se Denny přiznat? V žádnom případě. Nemám se k čemu. K tomu, co jsem urobil, jsem urobil a urobil by jsem to znova. Ale nejsem v ničom jiném. Takže budeš si radši připravený, radši být ve vězení v nejhorším případě? No, tak jsem, ale já o tom rozhodovat nebudu. A když to ani povedá, tak co mám robit? Ale jsem jasný. A čím se cítíš vinen? Říká jiným pravdy? Ne, nic. Pokud by to byla vina? Imperium žij, každý, čo hovorí pravdu, je bez nás. Imperium žij, my žijeme v Imperium žij. Tak ti držíme palce. Díky moc a já vám. Vidíme se.